venku. Nestratit, protože kontrola uvnitř vozu bude. Kolik se dává? Od koruny do 100 korun. Dobře, dám si na to pozor. Moc krát děkuji. Já bych také poprosil jízdenku. Dobrý den. Prosím. Děkuji. Nenastupuje se teda za jízdy, jo? Je to tak? Prosím. Děkuji. Jízdenka. Pečlivě uschovat na kontrolu vývoze. Pozor, stojíte všichni samozřejmě v kolejích, jako každým rokem. Dokonce tady máme naskládaná nějaká zavazadla, takže nevím, jak se můžeme dočkat tramvaje, když ještě dáváme do cesty takové překážky. Ta určitě dorazí každou chvíli. Určitě jste všichni četli jízdní řád, takže letos už to klapne, protože s každým rokem se zapojuje více a více institucí, více a více odborníků a v letošním roce tak se zapojil jeden specialista, konstruktér, který přímo podle dochované pohlednice vytvořil vlastně tu tramvaj. Je to tedy bez nějakého slavnostního přípitku, ale i tak myslím, že to, co jsme zatím doteď připravili, tak je docela slavnostní událost. Takže teď dojde k tomu odhalení. Já ti s tím pomůžu. Ty budeš stát z jedné strany a z druhé a uvidíme, co to udělá. Snad to nespadne. Budeme doufat, že se to na někoho nezřítí.